gets much colder, I'm gonna freeze solid. So hungry and cold and... This is no way. Don't do anything suspicious. Policie bude na kontrolních bodech prověřovat doklady. Mějte prosím připravený průkaz totožnosti. Something wrong? Knox. Papíry, prosím. This is getting to be a real pain. Chvilku strpení, prosím. Skenuju. Co pak tady máme? OK. Žádný problémy? Tak jo, Augu. Můžeš jít dál. Zraněné jedince, prosím, ohlaste úřadu. Static charge after a thunderstorm. What happened at